Dobrý den, tady je Koko a tady mě točí Opička Mamanek. už zase. No, to je jedna. Že koukejte se, mám připravený nožičky. Koukejte se, jak to funguje. Teď vám ukážu. Jsem opička, Ježiši, my teďko točíme video největší blbci, protože v tomhle videu nás tam ten, kterýho teďko Koko Jambo nese, furt otravuje. Jak vidíte, tohle je hům. A Koko Jambo ho tady veze na popravu. Dělej samej, ty opičku banánek, jak. Dělej samej. Já ti nachytnu, ty opičku banánek. To je dobře, jestli sundá ty boty. Co ty? No. Pohodí. Něco musím vymyslet. Já ti dám ty kokočko, jambičko. Co by tady dělal? Nakonec.